Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady jsme od Citronu, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás zdravím. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videjka a dneska se společně podíváme na mapku, kde budeme vydělávat miliony. Jo, těším se. No, já jsem čekal nějakou reakci, jakože třeba miliony, tak dneska vám přesně ukážeme, dámy a pánové, jak během 20 minut vydělat svůj první milion. Protože jo, takovýhle... určitě o tom tohle video je, ale krom toho je to taky o superhrdinech. Přesně tak, dámy a pánové, protože je potřeba zmínit, že dnešní vydělávání bude v prostorách superhodinské akademie, nebo v superhodinských továrnách. Zkrátce řečeno, dneska budeme vydělávat milion v superhrdinské továrně. Takže pojďme na to. Pokud by se vám dnešní video líbilo a chtěli byste další video s tématikou nějakého tycoonu, kdy budeme něco vydělávat, tak tady můžete zanechat určitě více jak 2000 lajků a rozhodně vás to nemine, tak tady určitě dej odběr a zaškrtni zvoneček, abys nepřišel o žádné nové video. Podívej se na můj Instagram nebo na můj Twitch, kde jsou skoro denně každý den streamy z GTA 5 roleplaye a my jdeme na to. Takže teďka si musíš vybrat, za koho budeš hrát, no si bereš Ironmana? No mám vybráno. Dobré, tak já Halka, jdem na to. Let's go! A možná trošku dolů. Já doufám, že na sebe uvidíme, ať můžeme porovnávat, kdo co má. Dobře, oh. Tak. You'll start out with one conveyor and one free dropper. You must collect money to buy new droppers and in return. Okay, ty sbíráš peníze k tomu, aby si koupil další dropery. Jo. Upgrade your conveyors and drop. Můžeš je upgradeovat. And transfer product quicker. Aha. A tím vlastně budeš prodávat rychleji ty, že jo, produkty. Pak můžeš vytvářet vojáky, kteří budou otravovat ostatní hráče. Aha, to je dobrý. Takže to ujelo, mi to ujelo! In order to win the game, you must kill the other player while wearing the superhero suit. Aha. Takže aby si vyhrál, tak musíš zabít od svého spovrti hráče v superhero obliku. To se bude generovat na střeše tvý budovy. Jo, to budeš stavět asi. Děkujem. Máme si užít hru, dobře, jdeme na to. OK, tak jo, free first dropper, let's go. Teďka jdem proti sobě Citrone, jsi připravený jo. Dostat na prdel? Jo. Počkej, a tady potom můžu dát Hulk Essence, jo, ono se to bude generovat víc, jo, tak to je dobrý. Okay, a já musím teďka shop. Asi čekat. No ty máš hlavně, ty to máš trošku jinak, protože já mám toho Ironmana. No, a jak to tam máš ty? Já mám tady Weapons Shop, můžu koupit zdi, koiny mi to hází Ironman Essence mám. Jo, tak to já mám taky, akorát mám Hulk Essence, jinak to je stejný. Ok, uvidíme, jak moc to bude stejný. Tak, hele. A ty jsi to zapnul o trošku dřív, takže jsi maličko napřed. Let's go. Jedeme. Jo, hele, už tady mám esenci, no, tyjo, taková barevná tyčka. No, to je barevný redstone, že jo? Aha, je to tak, no. Přám tady vytvářej ty Thanosové. A teď potřebuju weapons shop koupit. Ne, to jsou kryty, to jsou tady, ne? To já nevím, počkej, oni po nás jdou, ale. Hele, já už mám zbraně a za chvilku si koupím pistoli, takže budu moc s nima bojovat. No, to je taky potřebuji nutně, protože jestli ne, tak jako... Rukama, ne! Po mně dojď Thanos. Dobrý. Thanos? Mám Claire. Dobrý. Jo, střílim. Claire na to, ale že mám být Iron Man, tak to není moc dobrý. Tak začínáš jako obyčejnej to, víš co? Pracán, to si musíš vyrobit. Je to jsou kryjové a za ní máš 200 pare. Koukám. Tak teďka koupím další, teďka gamma radiaci si tady koupím. Au. Tak. Ty víš i po mně, nech toho. Je zajímá, jestli to nebudou jaký peňázy. Nebudou. Já zatím stavím, klidně se zdrž. Já jdu sem, čau. Ne. Dobrý, netrefuje. Ne. Hele, za tebou. Je. Dobrý, tak já se aspoň nafarmím tyhle ty chalše. Nazdar, kluci. Zeď. No to jsi teda pomohl jako. Aspoň ke mně musí skákat. To je pravda, jo, jaký potřebu. Rychle zeď. Tady nějaký kohoutek. Tak, ale hlavně potřebuji koupit 2500 potřebu na další produkci, OK. To půjde, dámy a pánové. Toto vypadá jako dost zajímavá mapa, ty bláho.
To jo, jako je to zatím super a vem si, že tady máme kupu prostoru, abychom si udělali ještě větší, jakoby tu základnu. No to jo, no. Ty po mě střílíš! Ne, ne. Já tě viděl. Ty to taky děláš, au, už je tady. Jsem to tam zkoušel, ale ono to funguje. Tak, okej, okay, hele, rychle větší produkci potřebuji víc peněz, bum. Tak. Já si dám ještě okna. No a teď už jsem v bezpečí. Dobrý, to mi produkuje hodně rychle, ty máš dveře, ne? Dva. Ty jo. Já už taky. Jo, myslíš, že ti pomůžou ode mě? Nevím, já ani nevím, jak je otevřu. Právě tlačítka, nesmíš mi v ruce pistoli, víš? Snažím se o to. Tak jo, rychle, produkujeme toho více, kolik potřebuju? 25 000 na další produkci, OK. 20 000 na další. Dostává se něco za ty vojáky? Cože? Dostává se něco za ty vojáky? 250. Jo, tak to je dobrý. A pak ještě 20 zmíš, že stavíš 700 za to, když zabiješ hráče. Takra. A! Ne! Děkuju. Ono to tak ale v těch jako farmách je, že pokud jsi mimo území, ale když jsi do území, tak máš smůlu, no. No jo, já na tebe ani nemůžu střílet skrz ty dveře, si myslím. No, ale nechám si je chodit dovnitř, protože já chci vydělat na nich. To je dobrý, to je já dobrý. Já mám druhý patr už. Víš co, že tady se jenom nečeká na té mapě, ale prostě jdeš lovit ty kryjí vojáky, to je dobrý. Okej. Hlavně, citrone, pozor jo. Musíš upgradeovat, musíš na to makat. Já makám, ale musím si ušetřit na upgrade. Mě je takhle vyžíráš, jo? No já tam jednoduchý, já si jako jedu ze střechy, víš co? To je pohoda lahoda. Ale toho jsem ti sebral. Taky. Zařídíme, neboj. 25 000 je teďka potřeba, tyjo. No. Potřebujem 50 ještě, no. Hele, tady mám fešáky, dobrý den! Tak, teďka tamhle toho. Ne! Zavři si, zdrhni. Ale frajere, ten byl můj. To je dobrý, že tady jenom nečekáš, ale prostě ty bojuješ. Ty čupiči jeden, ty varo, ty tam čupíš v tom baráku, že já ti přijdu vyběhnout. Tak jsme hráli to, Thief Simulator. Čuk, čuk. Kdo tam? Já to čekal úplně, to se nechce zmást jako, já jsem to čekal. Au. Do něj, hoši! Okej, okay. Počkej, tady je ale hodně, to taky dobrý. Dobrý, za tebou! Okej, okay. Jsou peníze ještě, potřebuji ještě hromadu peněz. Jo, já už mám honem rychle produkci. Ťuk, ťuk! Ne! No tak nic, tak já doufám vydál. Ale rozpadají se mi okna tady. To je dobře, jinak se rozpadají. Au. Tak dáme si, já nevím, tak... Hele, ale počkej. Já umřu. No teď jo, o to tady jde. Ono musíš střílet tak jakoby přede mě, kousek. Jo, vylezeš z dead chamberu, dobrý. 25 tisíc, to není moc, ty bláho, no to je moc spíš. Chtěl by to třeba, kdyby tady byly nějaký jako víc druhů těch enemáků, aby ti to třeba dávalo víc damage, nebo takhle víc peněz. Třeba to bude, až vylepší zbraně, tak budou silnější. Nebo je bych zabije rychlejš. Dobrý, ale moc tě netrefuju na tu dálku, chce to lepší zbraně, ať to lítá rychlej. No to máš pravdu, akorát ty tu novou zbraň budeš brzo mít, zatímco teďka já teprve dělám Avengers Essence k tomu ještě. Oh, já jsem udělal speed upgrade, teď mi to tam padá rychlejc. No je, to jsem celý žavý na to citrone. No vidíš, kdybys mě nezabíjel tolik, tak jsi rychlejší. Já jsem měl, věnoval jsem čas něčemu produktivnímu. Hlavně, že z toho máš radost. A to je tě zabít. Říká člověk, který o mě furt střílí, že jo, protože ty to, ale já to no tak, stíhám, nebudeš, já to stíhám, nebudeš ten čupič, co bude koukat v okně, ne, no tak. Já půjdu klidně ven, ale až budu mít víc peněz. Nebudeš ten čupič za okýnkem. Počkej, já si chci vylepšit zbraň. Jo, když budeš čupič za okýnkem, tak já to zařídím taky. Koukám na tebe. Do něj! Ježišmarja! Au! No.
Ale teďka už těch 700 nemá takovou váhu. Nemá, no. To se ani nevyplatí. Mám 38 papíru, rychle musíme upgradeovat. Zavíráme, díky. Tak, co máme? Teď byl 100. Speed upgrade. No to je rychlovka najednou. To jo, to je dobrý, to je dobrý. To vydělává hodně, ty bláho. Což podle mě nemá ani moc jako důvody jako líst dolů, když... Nová zbraň! Počkej, ne, já ti chci zkusit. Ach, no a to ti dám ukázat, ty varo. Tady jak si bojuju, pomluvte mě, musím se za chvilku oddálit. Já tě tady zatím budu zabíjet. Tu nebudeš. Au! Au! To chce moje základna. Běž si do svý frajere. Takže arbor tady není. Ono to stejně farmí samo. No to jo, ale tak jako těch 250 tomu navíc, jako proč ne? Hele, bum. 50 papíru, tak přesně to, co jsem potřeboval. Let's go, let's go, let's go, let's go. Tady potřebuji. A jedeme. A to je 150 papíru potřebuji, no tak to není dobrý. O, tolik nemám. Tak dropper ze zhora, to bude dobrý. No, ten už právě mám. To je dobrý. Akorát taky tam padají ty coiny pomalu, že jo, takže prostě... Reálně zase tak moc to nevyužiješ. 22 tisíc, let's go, koupíme upgrade zbraně. Jo, a to ještě si, jak koupím upgrade, ještě si to musím koupit, aha, tak. To není moc dobrý. Pri. Těch vůků mě štví, frajer. Budu, budu. Mana, mana. Tak já si pro... Toto. To neplatí, on má už taky zbraň. Aha, to není špatný. No aspoň ti to střílí, já musím na blízko. To nestřílí. Nestřílí, aha. Na blízko. Ale no tak, jen říkám, že uzavřeš vlastně bará... No dobře, tak jo, pohodě. Já tady můžu být taky v chillu, dobrý. Tak pojď. Nebo já tě nebudu spamovat, já za chvilku kupuju něco. Do něj, hoši! Ne, to je dobrý, to zvládnu. Hele! Jo! Ty vado, čupič dámy a pánové, který je doma prostě. Připraješ takovou tu sousedku, ne? Tu starou bábu, že leze z toho okna, už je průšvih. Jo, to jsem já pořád koukám. Ale prosím vás, mladíci, pane, pane. Ono, já jsem zjistil totiž, jak tou pistoli musíš jako podmiřovat. Ona totiž střílí trošku vejš, než by měla. No, střílí, no. Řeší to něco tohle? Ne. To kladivo je podle mě úplně k prdu, jako. Já mám taky na prd kladivo, nic si z toho nedělej. Hej, já jsem ve vlastním baráku, nech mě. Tak si postav okna. A jak si ty okna mám postavit, když asi jsou zničený? Je ničíš. Ah, stejně tě nezabiju. Těpic. Ty jo, dobrý. Já to jdu rychle dolů vylepšit, ať stíhám. Teď jsi to postavil pěkně. Teď střílí on zase. Jenže já nečupím na baráku, víš? Ah, tyhle. Dobrý. Tak, co tady máme? Tohle zrychlím. Za 50 tisíc je opravím, jo. A to, ty radši nechám to, ty vado, zničený. A jo, za 50 tisíc, no jo. To je jako ranec hodně, no. To ti úplně nechce. Tílí po mně! Teď jo. Já ho můžu zastřelit skrz dveře toho svého, to je dobrý. Ne, když tě nic střílím já, ale víš. Tak, výborně, 150 tisíc. Uděláme tohle. Tak, šup. Já si tady koupím upgrade na zbraň. Já už zbraň neřeším úplně. Taky se snažím víc vydělávat, ale tak zase, když budu rychleji střílet, tak to je taky dobrý. O, 250 babek jako to není bůh ví, čo, že jo? Já myslel do tebe. Jo takhle, to je jiná, že jo. To máš naprostou pravdu, Citrone, to už je něco jiného. Ne, já přes dveře nezabijím. Já myslím, že já je zabijím přes dveře tobě. No tak to ti děkuju mnohokrát. Ale 150 táců, šupy to prsto, co s tím uděláme? Upgrade zbraně. 250 tisíc, tak si ji koupím, OK. Taky mě to stojí tolik, no.
Já si jdu vylepšit dropper nahoru. Rychle, jedeme, musíme tady farmit o 106. Ty, ale ono má fakt cenu zrychlovat ty pásy, protože nahoře to dropuje fakt pomalu. No to jsem udělal taky, no. Ta zbraň je úplně k prdu, by the way. Tak jako došlo. Ta no, druhá. Tak zatím jsi upgradeoval jenom weapon shop, potom bude lepší zbraň. Ne, tak já jsem si dal ten power hammer, čekal, že to bude něco boom a ono to není nic boom. Já jsem pořádně tu halkovou pěst ani nevyzkoušel. No hezky, zkusil jsi to. Wow, au. Ale repulzor, kamaráde. To je za těch 250 tisíc. Jo. Dobrý, ale lítá to mega rychle, jo. No, krát se musíš trefit, to už není tak jednoduchý. Ale mě to stojí 10 tisíc nábojů. Aha, to máš jenom omezený počet nábojů? No jo. Ale dobře, to si přebije vždycky, to je v pohodě. Tak to jo, tak to je dobrý vědět, au. A já nevím, jak moc se to vyplatí, tak jako zastavuješ mě v produkci, no. No zastavuju, no, tě v produkci, což je dobře. Au, hlavně mě není droppery. To by byla sranda, kdyby to šlo. To by nebylo moc dobrý, no. Ne. Čoro. Čoro. To musím přebít, počkej. Pohodě. Dobrý, jedu produkce ještě k tomu, hlavně můžu zabít. Počkej, to nefunguje na ně. Nefunguje, dobrý. Ale, co pak to tam máme? Taky. Cože, to tě nezabilo? Ne. Vyplatí se střílet po nich, nebo jenom po hráčích? Já to dělám po tobě. Funguje to dobře. Já po tobě taky. Tak. Ale jestli mu dáš na jednu ránu, no. Já je třeba nedám na ránu. No, a ty je dáš na ránu? Jo. To máš silnější zbraň, fakt. Já zkusím tuhle tu Hulkovou pěst, no. No ona není tak dobrá, to je fakt ničemu. Tak ten Hulk to má teda... Jako, je to jedno, ale myslím, že to má trochu horší ty zbraně. To nevím, no. Další náboj stojí 10 tisíc, hoď to sem. Už mám ty pešáky vevnitř. Ale no tak. No konečně. Já jdem si náboje. Produkuju dále, jdeme dále. Půl míče, výborně, to je přesně tolik, co potřebuju. To já potřebuju taky. Bom. Jo, ok, 10 milionů potřebuju a 25 milionů ještě k tomu, do pytle. To je hodně. Nevadí, pomůžu si. Au, ale to fakt zabíjí na ránu, to moje ne, to je škoda. Jejda, to mě strašně mrzí ty drona, že máš tak nudnou zbraň. No, ale zabila tě. Ty podle... Já mám pomalejší, ale ty máš rychlejší. No jo, ale tak náboje stojí stejně, že jo, u mě, tak to není moc dobrý. No, třeba máš větší zásobník, že jo. Ty okna jsou docela dobrá blbost, no, aspoň mě nemůžeš jako odstřelit. To, že ti nemůžu? Bez, když tam jsou okna, takže mě pořádně netrefíš. No, řídíme. Au, tady nebyly okna. Já si opravím ty okna, když já nevím, jestli to má vůbec smysl, vzhledem k tomu, že to jako vybombíš najednou. Tak, pojď. No jo, frajere, počkej, to přijde. Tak. Počkej, to přijde. Jdeme, bum. Okej, šup. Jo, já nemám peníze, to jsou tvoje peníze. Jo, to jsou moje, no. Au. To pytle. Dobrý. Okej, okay, mám nabito. Přebiju. Dobrý, pare. Teďka už ty kry nejsou tak nebezpečný, no. No, to nejsou, no. Takže oni podle mě nebyli skoro vůbec. Tak, šup. Upgrade, let's go. To je prostřelí. Ty jo. To je přestřelka. Mám pešáka za sebou. Teď už se ti spawnují i doma, jo? No nevím, on já jsem nějak prošel, frajer. Ty potřebujeme ale velký peníze na upgrade, 25 milionů na ten Iron Suit.
Ale dobrý jsi dál než já, takže asi po... No i když já nevím, ono nevidím, jak ti to produkuje. Mě to produkuje, takže teďka potřebuji milion nahoře. To znamená, že možná ty máš ještě víc toho než já. Jak tam čeká? Au. No, to už se to vyplatilo. Jo, jo, dobrý. U tebe to produkuje víc, co nevidět. Já to dávám do těch upgradeů, no. No to já taky, ale očividně málo. No, dobře jsme ho vypálili. Ale... Já ti dám, sakra. Počkej. Au, jejda. Jak jsi mě trefil skrz mě? Nevím. Asi jsem dobrý sharpshooter. To je možné. Pár mi strašně hodně. Jako jde to dobře, no, tak já dělám ty dropy opravdu. Počkej, já mám milion, já myslím, že mám jenom 100 000, počkej, tak to je kábo, jdu, šupi, dobře to. Taky jdu. Už taky jedu. Upgradeuju. Já mám nabito do pytle. Já jo. Ale ty mě zase zabiješ na ránu, mně by se líbila víc tvoje zbraň teda popravdě. Nevedeme, nemáme. Můžem si ji vyměnit. Ne, děkuji, nechci. Ajajaj, tak hele, milion a půl. Speed, šup, jedem. Tak, schody až teďka. Tak, tu náboje. Já už to tady vidím, Hulk suit, no. No ale stojí hodně, no. Koukám, koukám. Jako ono už to není takový problém, jo? Když se podívej, ty máš 4 míče už, jako to se nevím. Jo, jo, já teďka docela jedu. A to jsou taky, no. Já nevím, on to nerozbíjí okna, to vypadá. Takže já to budu muset udělat pistolí. A! Ale střelí si po ničem jiným, jo, frér. Nebo náboje. Ha! Sakra. Jsi si radši nakoupit, máš peníze, nebo travoj. Tak já si tady za chvilku odemknu další výrobnu nahoře. Tak. Když popravně možná kdybych šetřil na oblek, takže by to bylo chytřejší, nevím. No, ty máš celkem mě v něm zabít, myslím. No já tě stejně nebudu chtít zabít na blízko, ty by to budeš mít lepší, že budeš lítat a střílet. No, to je pravda, no. Vole, panáček, za plotem se schová, protože ví, že plot nemá damage. No ty taky střílíš přes plot. No já jsem střílel přes plot, normálně. Teď si mi střílet do plotu, musíš nad něj, no teď jsi to střelil dobře. Já střílím na tebe, ale víš. Ale já se nechám rozpilovat, já potřebuji upgradeovat. Tak, já taky upgradeuju, money generátor. Hele, mám maximum dropru. Tak. Aha. Jedna dobře mířená střela na chvilku klid aspoň. Do pytle. Takže definále to by se vyplatí líp, že já tu ránu musím trefit, ty můžeš sprayovat. Jako jo, no, ale já nevím, kolik máš nábojů v zásobníku. Nevím, asi 8. Jsem zazdí, jako... jak to. Halo. Ale stejně by se mi líbila tvoje zbraň. Ale klid na chvilku aspoň. Tak. Jedeme upgradeíček, potřebuji vydělat peňázky, jenom 6 milionů máme, rychle, fofr, fofr, potřebujeme více, potřebujeme 10 míčů. Tak 15. Já si koupím zase nějaký náboje. Jenom nabít to. Ah. Tak rychle dáme a parové. Na Bavkyči, už se to blíží. Co se blíží? 25 milionů. To je ty prv kupu generátor, no tak to jsme na tom dobře. No more dropper to buy. Koukám, že už ho máš, no. Hulk suit. Oh, to si děláš srandu. Aj, já umím teďka skákat. Tak pojď frajere, chci tě vidět.
25 míčů, to budeme mít za... No, je dlouho. Nevadí, dámy a pánové, mi to vydržíme. Dobrý, žiju! Nevatravuj mě! To je tak rychle, že nestíhá ani to, ani to. Já to jenom zkouším. No, dobrý no. Už nemám náboje. Dobrý. Dobrý. Díky no, takže já si kvůli tobě nevyzkouším Iron Suit. Ne, pojď, ty ho zkusíš, už máš peníze. Nebo já ti ho koupím. Jak mi ho chceš koupit asi? No to nevím, tak já ti budu pomáhat vydělávat. Budeš pomáhat vydělávat, jo? Ty mi budeš pomáhat. Ty mi budeš pomáhat. Vypadni od ne! Nebo tě vybombím. Čau. Tak, ukáž, to tady máme. 25 miliardů. Ty budeš mít lepší oblek. Ukáž. No. Tak kajeru lítám. Ty fakt lítáš. A to je furt, k čemu tohle? Tak máš asi nějaký útok, ne? Nemám nic. Ale máš určitě. Jenom lítám. Hele. Ne, já fakt jenom lítám. Se můžem poprat aspoň s mimozemšťanama. Ech tu nabrý, letím pryč, čauko, a měj se krásně. No a jsem pryč, vidíš, já jsem zdrnul na rozdíl od tebe, ty tam furt budeš farmice jak to, jak farmeráma, ty bláho. No já nevím, jestli ono to jde přeskočit, počkej, možná jo. A já jsem fuč. Já jsem to vychytal. Vidíte, dámy a pánové, já se vím, jakou stranu si vybrat, bo já aspoň odletím, zatímco Citron tam bude celou dobu. Každopádně jo. Jo. Když je tohle tycoonu, superhrdinskýho, tak první, kdo splnil gól, byl Citron, tím pádem vyhrál. Já se s vámi pro tohleto video loučím, dámy a pánové, pokud byste chtěli další nějaký takovýhle podobný tycoon, kde budeme vydělávat miliony, není nic jednoduše, než nechat like. A odkaz na Citrona v popisku, vidíme se příště. Zatím, ahoj. Citron zlobit, jestli nedáte like. Jo. Čau, čau.